Tak tady podlém tričku, ahoj, tamhle jeho fanouškovská základna, tak doufám, že budou hodně pozbuzovat, hodně ječet a křičet. Takže, kdo bude začínat, kluci? Máme 3 anebo 4 30 vteřinovky. 3, OK, takže začíná Lukaso, já si to tady nastavím na svých hodinkách značky Prim. Yo, who's got the time? Swag. Takže, můžeme začít. Muzika s prvním dotekem míče, počítám svůj čas. Jedeme! Pusto! Kary začíná!
dalších 30 vteřin navíc. V bílém tričku na pravé straně, Kari na levé straně, na tři, jedna, dva, tři, a je to Kari. Kari jde do